Zavolal mi pan Martin z produkce a já jsem ráda souhlasila, protože jsem naposledy u pana Krause byla před 10 lety. Ne, vůbec. A vím, že pan Kraus dopředu hostům neříká, na co se bude ptát, tak jsem zvědavá a těším se na něj. Tak protože pan Kraus si taky určitě dělá rešerše nebo dostává rešerše a čte naše rozhovory, tak já bych taky si určitě přečetla rozhovory, které udělal a podle toho bych se na něj připravila. Úplně skvěle, těším se, trému nemám.